Dobrý den. Vítám vás po první letní dílně. Součástí letní dílny budou zvuky venkova. Jenom dopředu, abyste se nedivili, tam jsou zvuky, které tam nepatří. Díl o bruskách jsem vám slíbil, že až brusný papír trošku odzkouším, tak vám řeknu další postřehy. První postřeh, že nový brusný papír úžasně odsává, pokud máte brusku napojenou na vysavač, bezvadně to funguje, nikdo to nepráší. Druhý postřeh, že proti klasickému brusnému papíru, který je taky 400, je na omak trošku hrubší a i po finálním broušení na dřevě poznáte na omak, že to tam trošku rozdíly, ale to si ukážem dál. Doufám, že rozdíl byl na videu dobře vidět. Pokud někoho něco zajímá, opět stačí napsat, ozvat se, já odpovím. To je pro dnešek všechno, děkuju, mějte se na shledanou a zase u dalšího videa.